Dobrý den, dnes z Ivančic, z města, které se stává čím dál více vyhledávanou lokalitou, pokud hledáte krásné bydlení. Jsme v zajímavé lokalitě, která se jmenuje Horní Pancíře. Jsme na severozápadní části města. Dříve zde byly rekreační pozemky, nyní pozemky pro bydlení. Ale kousíček odsud je základní občanská vybavenost a služby. Domy i pozemky je možné prodat samostatně nebo jako ucelený projekt. Dům je nízkoenergetický, třída energetické náročnosti B, postavený z velmi kvalitních trvanlivých materiálů. Navržené technické zařízení budov počítá s elektřinou jako hlavním zdrojem tepla, s využitím fotovoltaických panelů i pro ohřev vody, jako doplňkový zdroj tepelné pohody určitě využijete krbová kamna a exteriérové žaluzie na jižní fasádě. Zdivo budou broušené cihly Porotherm tloušťky 300 mm, zateplené polystyrenem 150 mm, okna budou plastová šestikomorová s trojsklem. Co dodat, můžete si tedy koupit jeden nebo rovnou oba dva domy. Budou velice dobře zakomponovány do terénu. V tomto svažitém to absolutně není problém. Navíc střecha porostlá vegetací splyne z okolní zelení. No a poslední informace na závěr. Kompletní projektová dokumentace, informace o studně a hlavně stavební povolení. Stačí jenom kopnout do země. Tak kdy vyrazíte ze svého nového domu na cyklostezku anebo v sobotu ráno pro křupavé pečivo na snídani? Z Ivančic Petr Kratochvíl.